Přerové, vedení Pražského klubu Drenčín chodí Radek Špot a Honza Tomíček. Ahoj všichni! Ahoj všichni! To je ono, tak se mi to líbí. Takže z kategorii firem bych velice rád pozval vítěznou posádku 2010 za Ligu Vysočiny bych poprosil vítězovou o posádku loňského ročníku Trestání jater. Děkujeme, vem si mikrofon, ještě se tě zeptám, kde pak byla tady ta putovní hlava draka? Pod postelí. Pod postelí a u koho? U každého někoho jiného. Jo, takže jste si dávali pod postelí, a co se vám pak zdálo? U ženské. U ženské, výborně. Máš blechy? Jedeme na pohodu. Takže oceníme 4 posádky, ale jenom jedna může být první. Ocenění si zaslouží hamerské barbíny. Gratuluji, pokračujte v tom, že jsi. Další loňští vítězové broučci a berušky. Tak holky, si to předejte. Gratuluju, perfektní. Jako další posádkou, která je skvělá samozřejmě tou náladou, pokaždý, když jsem kolem nich prošel, tak jsem cítil tu volnost, tu nádheru, jak se umí uvolnit a prožít si tu zábavu na závodech dračích lodí. Zoufalé manželky, ženy z Linska! Prosím, gratuluj. Tak, perfektní. A první, přátelé, může být jenom jeden. A je to nápad, který se nezrodil dnes. Ten nápad jsme sledovali už od počátku dračích lodí, jak se tady vyvíjel. A spousta lidí sem přišlo i za porotou a říkali, pokud se dávají hlasy, my bychom chtěli dát hlas. Vyhrála to posádka a hlavně představitel této posádky. A ten se jmenuje, neboli ta se jmenuje spíš, Gejšach Čuto. Plovoucí kung pao.
Gejco, gratuluji! Gejco! Toho jsem se bál. A konečně Gejca se svojí posádkou pomocí kupal získává samozřejmě opět dvě velká balení kofejka, tablet od společnosti Promet CS, abyste byli správně nastartováni. A VIP vstupenky do Westernového městečka Šiklů v Mlýn v hodnotě 4,5 tisíce korun. Dokázali jsme, že dražší lodě na velkém náčku je schopen zorganizovat i pražský klub dražších lodí. Tím tomu teda velice děkuji. Malé zkoušení, které vzniklo i puškem poslády, to se prostě stane, to se nedá nic dělat. A s tím, jak vám tady různě házejí kocky pod nohy, ta akce se povedla. Já vám děkuji ještě jednou. Za hlavního partnera závodu dračích lodí na dračím... podívejte se, já už to melu. Hlavního partnera závodu dračích lodí na velkém dářstvu, který je Dafe Plus, ředitele Radka Štikara. Zdravím všechny příznivce dračích lodí na velkém dářstvu. Jsme rádi jako firma, že jsme mohli tuhle tu akci opět letošním roce podpořit. A děkuji i klubu pražských dračích lodí, kteří výborně zorganizovali tento závod. Když porovnáte, kdo se zúčastnil loňského závodu a letošního, tak se to dá porovnat jako den a noc. Moc děkuji. A všem, kteří tento závodu nepřejí, vzkazuju, že si nenecháme tuto zábavu zkazit. Díky. Aby jsme mohli začít vyhlašet výsledky. Jako první vyhlásíme závod indonéských lodí. Závodu indonéských dračích lodí na třetím místě se umístil KDA tým. Byli v semifinále vyhlášení triček.
A ještě poprosíme diplom. Gratulujeme, je to vaše. Na druhém místě.
ten největší závod. A to je Liga Vysočiny. Na třetím místě se umístila posádka s názvem Uragan! Krásné ocenění za to, že tu partu dáte dokupy a dokážete zabrat. Na druhém místě v tomto závodu se umístila posádka Tristání jater. Ručně foukaný hlavně. Druhé místo v Lize Vysočiny, Trestání jater. Oprávněná radost. Gratulujeme, kluci. A na prvním místě v Lize Vysočiny se umístil Ohnivý den. První může být jeden ohnivý dech, který si ponese putovní trofej, kterou už předtím měli 4 posádky. Každý rok o ní pečovali a potom ji museli vrátit a bojovat o ní znovu. A tohle se čeká právě posádku ohnivý dech. Tato krásná trofej, co drží Láďa, která doprovází naše bratří lodě už 5. ročníkem, je na tento rok vaše! Děkujeme! Samozřejmě tato akce by se nepodařila bez našich partnerů a sponzorů. Hlavním partnerem Bratřích lodí na Velkém Dářku je Duffe Plus. Další partneři a sponzoři pivovar Richtář, Zdar, Katatrans, Unet Polička, RDE Pardubice, Obec Škrdlovice, Megality Škrdlovice, Projekce Maša XRO, magistr Jaromír Brichta, pivovar Chotěboř, HP Žiar nad Sázavou, Odaz Žiar nad Sázavou, Glas, Atelier Beránek Žiar nad Sázavou, Hotel Uhrovka Škrdlovice, Perun Hluboká, Coca-Cola, občerstvení na Velké Dářko, Ptáček Pásový Bagr a Zemní práce, mediální partnery, zábavný infoportál Žáráci.cz, žiářský průvodce, web Velké Dářko EU a rádio Jihlava. Velké poděkování samozřejmě také patří našim kolegům z pražského klubu Bratřích lodí. Kluci, děkujem. A samozřejmě hlavní pozorovatelé, vysvětlí do Velké Dářko.